letiště, jak Frankfurt Music Messe 2013, jsme na stánku Messe Boogie. Nejžhavější novinkou pro letošní rok jsou 4 z Brusu nové pedálové efekty od Messe Boogie. Je to vlastně první pedálová řada, kterou Messe vůbec uvedla na trh. První tady v řadě je model Tone Burst. Je to v podstatě jako je nakopávač zvuku, můžete to použít i třeba v signálovém řetězci, kde máte víc krabiček, tak abyste zesílili váš zvuk. A v podstatě jedná se o takový jemný crunch, kdy jdete od čistého zvuku až postupně na lehce nakreslený, tak tam je ten svatý grál toho tónu, kdy se to začne lámat, to čistého tónu, potom kdy to začne jakoby křupat. Tady to je Great Slammer a jedná se o klasický overdrive. Tady ten krabicoid je flux drive. Máte tam opět víc možností zkreslení než u předchozího modelu. Máte možnost ovládat basy a také vejšky. Flux drive můžete použít také jako preamp. No a v poslední řadě to je throttle box. A to je prostě nářez. To je pro high gain zkreslení. A je to pro všechny zastánce metalového, hardrockového hraní. Můžete tam dostat z toho i ten klasický Messe Boogie zvuk, kterým se tyhle aparáty proslavily. A kdy vykrojíte vlastně středový pásmo a zvýrazníte basy a vejšky, abyste měli pořádný metalový kytarový riffy.